Romane, odehráli jsme zápas s Rostovem Přeštice. Co by si k tomuhle zápasu řekl? Vyhráli jsme 4-3. Tak vynikající zkouška pro nás. Přeštice velice slušný tým. Myslím si, že hráli dobře, kdyby proměnili všechny šance a my všechny šance, tak to dneska mohlo skončit 6-6. My jsme nakonec byli šťastnější, ale klobouk dolů před klukama, který odvedli perfektní výkon. Všechno, co jsme si řekli, se snažili plnit. Nastoupili 3-4 kluci z dorostu, což velice kvitu a velice slušně to dohráli, takže jenom pozitiva dneska. Výsledek divokej, zase jsme obraceli zápas, takový typický i s tím podzimem. Co k tomuhle říct, je to silná psychika u našeho týmu? Tak jednoznačně, už jsme si o tom povídali, zde pracujeme i na hlavách hlavně, takže i když jsme prodávali 3-1, to všichni věděli, co mají dělat a podle toho to vypadalo na hřišti, si myslím. Výborně, díky za hodnocení. Děkuju.